Tak my vás tady všechny zdravíme, vítáme, jsme rádi, že jste přišli na naši přednášku. Úvodem bych rád řekl, že když vás bude cokoliv zajímat, tak se ptejte v průběhu. Nemusíte až na konci, když vás něco napadne, tak se zeptejte. A asi nutno podotknout, že to nebude nějaká extra vážná přednáška, spíš takový vyprávění, takový povídání o tom, jak jsem se já s Jančou dostal vlastně k ochraně přírody a jak nám to vlastně úplně převrátilo život vzhůru nohama. Takže doufám, že se vám bude naše povídání líbit. V mém případě to všechno začalo, když jsem chodil vlastně na základní školu, asi tak do 6. třídy, když mi bylo 11-12. A tehdy jsem se poprvé setkal s lektory z výchovně vzdělávacího programu NEPS, což je zkrátka pro nejbohatší ekosystémy planety Země. A tito lidé mi tehdy v rámci asi hodinové přednášky vyprávěli o tom, jak se rozhodli, že začnou chránit pralesy na Sumatře. Řekli mi o tom, co dělají, o projektech Green Life, Blue Life, o protipytlácké hlídce Tygří komando. A mě to tehdy hodně zaujalo. A už jenom vlastně myšlenka toho, že vlastně Češi chrání ty nejbohatší ekosystémy úplně na druhé straně planety. A začal jsem se o to víc a víc zajímat, o problémy, jako je třeba palmový olej, obchodování s exotickými zvířaty a podobně. A když jsem vlastně přestupoval na střední školu, tak už jsem byl mentálně naladěný tím způsobem, že už jsem to nechtěl jenom sledovat a říkal jsem si, že je to prostě málo a chtěl jsem se nějakým způsobem zapojit a být součástí toho řešení. Proto jsem se rozhodl vlastně ve svých 15 letech, že založím nový projekt a zkusím tady téhle oblasti ochraně přírody dát něco nového, něco, čemu se třeba moc lidí nevěnuje v mém věku, protože jsem si uvědomil, že co se týče mých vrstevníků, takže by tyhle věci ode mě mohly brát trošku líp než od těch starších, protože třeba i na té základní škole, i potom na střední škole jsem na svých kamarádech a spolužácích sledoval, že je jim to jako úplně jedno a že z toho úplně nejsou tak odvaření jako já. A napadlo mě, že když bych se o to já zajímal a zkusil jim to vysvětlit svým způsobem, že se něco děje špatně, že podporujeme prostě svým nakupováním a svým konzumem spoustu věcí, které můžou ovlivnit budoucnost naši i třeba našich dětí, tak jsem se rozhodl, že prostě založím nový projekt a zkusím to těm lidem vysvětlit. Ne úplně projekt, který by třeba přinášel nový řešení různých problémů, ale spíš vytvořit jakousi komunitu, jakousi větší skupinu lidí, kam prostě, když to bude někoho zajímat, tak se prostě přihlásí a může společně s náma nějakým způsobem se podílet na řešení těch problémů. Uvědomoval jsem si, že vlastně členové České neziskové organizace Prales dětem, kteří ten výchovně vzdělávací program provozují, tak nemají úplně čas na to se věnovat každému mladému člověku, který se ozve, že ho to zajímá, že by se chtěl na tom podílet. A to byl taky jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl ten projekt založit, aby se těm lidem někdo věnoval a zkusil je na tu cestu nějakým způsobem navést. Úplně jsem nevěděl, odkud začít, proto jsem se prostě úplně jednoduše ozval lidem, kteří mi v tomhle směru otevřeli oči. To znamená na předsedu neziskové organizace Prales dětem, na Milana Jeglíka a na ředitelku výchovně vzdělávacího programu NEPS, na Zuzanu Kolouškovou, kteří tehdy pro nás dělali ty přednášky, kdy jsem chodil na základku. A vysvětlil jsem jim, že mě to zaujalo, to, co dělají,
a chtěl bych s nimi nějakým způsobem spolupracovat, protože jsem se rozhodl vytvořit koncept nějakého nového projektu, nějaký mládežnický komunity. A po výměně několika e-mailů jsme se sešli tady v Brně v jejich kanceláři, v jejich informačním centru, s tím, že jsem jim znovu tak nějak nastínil, co bych rád dělal. Oni už samozřejmě mnohem zkušenější než já tou dobou, tak mi rovnou řekli, co je prostě nemyslitelný, co se zrealizovat nedá, kam bych to měl spíš jako směřovat. A zkoušeli si mě tak nějak jako proklepnout, jestli u toho vydržím, i když mi spoustu věcí, spoustu myšlenek a nápadů prostě zkritizujou. Vydržel jsem, prostě jsem byl rozhodlý, že to chci rozjet a oni se potom rozhodli, že tímhle svým vlastně tím výstupem, že jejich práce mi vlastně otevřela oči a to jejich vzdělávání na školách na mě mělo prostě pozitivní efekt a vliv, tak se rozhodli, že mi nabídnou, abych s nima vlastně odletěl na Sumatru na měsíc a půl, abych to všechno viděl, zažil, abych věděl, jak tam ty projekty fungují, abych se s těma lidma blíž potkal a abych o tom prostě svým kamarádům a vrstevníkům nevykládal jako o něčem, co jsem někde četl nebo o čem mi někde někdo přednášel, ale jako o něčem, co jsem viděl, zažil a mám s tím osobní zkušenost. Proto jsem v roce 2017 s nimi v létě odletěl na měsíc a půl do Indonésie a tam na mě čekalo vlastně několika týdení takový poznávání toho ekosystému pralesa a oceánu jako takovýho, ale zároveň i trošku to tam třeba zdokumentovat v podobě fotografií, videí, abych tam měl potom s čím pracovat. Musím říct, že nejdůležitější pro mě byly asi 4 týdny z těch celkových 6 týdnů, který jsme strávili v rezervaci Green Life v provincii Severní Sumatra. To znamená v 2 takových provizorních kempech, dá se říct, uprostřed pralesa. A to na mě mělo hodně pozitivní vliv. Už jenom proto, že jsem se třeba setkal s lidma ze sesterské neziskovky, díky které se vlastně nám tady daří dávat peníze dohromady a ty peníze potom posílat do Indonésie na výkup těch pozemků. Takže setkání a prostě trávení času s lidma, kteří se zabývají třeba protipytláckýma aktivitama a vědí, jak to tam chodí, tak pro mě bylo hodně důležitý a od těch lidí jsem se toho fakt hodně naučil. Celou tu dobu, co jsem tam vlastně strávil, tak se mi Milan společně s kolegama z Indonésie snažili dělat takový průvodce. Snažil jsem se poznat ten ekosystém jako takovej. Měl jsem štěstí, že jsem se na vlastní oči bez nějakých klecí, plexiskel, bez jakéhokoliv zakrmování a zásahu člověka setkal třeba s orangutany a se spoustou dalšími divokými zvířaty, která v té oblasti žijí, což pro mě bylo hodně důležitý, protože když se potom člověk vrátí zpátky, tak si třeba uvědomí i, jak to je ve skutečnosti třeba se zoologickýma zahradama a podobně. Takže setkat se s tou přírodou, s tou divokou přírodou, taková, jak má prostě být, bylo pro mě hodně důležitý, protože člověk o tom pak umí i mnohem líp mluvit, když to prezentuje prostě v doprovodu svých fotografií, když na tom místě byl a zažil to. A třeba jeden z nejsilnějších zážitků, když člověk může pít prostě bez jakýchkoliv chemických nebo jiných úprav vodu přímo z řeky a ví prostě se vší jistotou, že to je ta nejčistší voda, kterou kdy v životě pil. A co se týče třeba i hmyzu a celkově všech různých zvířat, tak to bylo takový, když si člověk uvědomí, že spousta lidí tady má třeba z hmyzu strach a tam s tím člověk vlastně dennodenně žije s tím hmyzem, musí s ním nějakým způsobem být, když to řeknu hodně jednoduše, jako kamarád, protože když máte třeba strach z hadů nebo z pavouků, tak se tam třeba po 3-4 dnech úplně zblázníte.
Takže to pro mě bylo takový utužení těch strachů, který tady třeba lidi hodně mají, protože se s tou přírodou až tak tolik nesetkávají. Takže potom je zajímavý těm lidem vysvětlovat, že vlastně není vůbec žádný důvod se něčeho bát. V rámci projektu Blue Life jsme potom strávili 2 týdny v souostroví Pulau Banyak u Sumatry, kde bylo vlastně takovou hlavní dennodenní náplní sbírání plastových a jiných odpadků po plážích, nejenom na jednom ostrově, ale snažili jsme se toho vyčistit co nejvíc. Tou dobou se teprve rozvíjela nějaká myšlenka toho, že by se možná mohly rozjet i protipytlácké aktivity v rámci tady toho projektu, protože jak jsem tam byl na vlastní oči svědkem, tak rybolov je tam třeba obrovský problém, protože se tam hodně loví třeba žraloci kvůli tradiční asijské medicíně a podobně. Takže za ty 2 roky od té doby, co jsem tam byl, tak už se ta myšlenka posunula dál a teďka už jsou na Sumatře zaměstnaní další lidé. Vzniká tam nová protipytlácká hlídka Blue Patrol. A já jsem rád, že jsem mohl být vlastně u těch začátků, kdy jsme teprve tak nějak zjišťovali na těch ostrovech, když jsem tam byl já, tak jsme chodili prostě z pláže na pláž, jezdili jsme z ostrova na jiný ostrovy, aby jsme zjistili, jaký tam ty podmínky jsou pro ty protipytlácké aktivity. Kudma se dá třeba lodí nejlíp dostat, který ty pláže se dají hlídat třeba fotopastma a podobně. Takže to je taková další velká zkušenost, za kterou jsem moc vděčný. A musím říct, že co se týče Sumatry, tak ačkoliv jsem tam zažil spoustu krásných okamžiků, tak většina toho, co jsem tam viděl, mě do dneška fakt hodně děsí a snažím se proto lidem vysvětlit, že bychom měli všichni přemýšlet nad tím, co vlastně dennodenně kupujeme a konzumujeme a co tím podporujeme, protože jak já se snažím to vysvětlovat třeba v souvislosti s palmovým olejem, tak člověk prostě nemusí stát uprostřed pralesa s kanistrem benzínu nebo s motorovou pilou, aby se podílel na jeho devastaci. Stačí si prostě tady zajít do obchodu a koupit si výrobek s palmovým olejem, abyste finančně podpořili korporát, který tohle zlo na přírodě páchá. Takže to jsou moje zkušenosti z Indonésie. Když jsem se vrátil zpátky, tak jsem se snažil všechny ty zážitky nějakým způsobem střebat. Ten návrat pro mě byl takovej docela chaotický a složitý, ale potom jsem vlastně zpracoval všechny materiály, který jsem si od tam přivezl a začal jsem třeba u nás na Gimplu, kam s Jančou chodíme, na Vídeňce začít organizovat přednášky pro jednotlivé třídy, aby věděli, co jsme zač a co děláme. A nezůstalo to jenom u nás na škole. Vždycky, když to šlo, tak jsme se snažili s Jančou zorganizovat přednášku o tom, co děláme. Tohle je třeba fotka z minulého roku, kdy jsme se šli s Jančou jen tak náhodou podívat na demonstraci, která byla na Svoboďáku za svobodu zvířat, mám pocit, demonstrace. A v tu chvíli nás napadlo, že je vlastně hrozná škoda, že tam třeba nemáme stánek nebo něco, nebo že sebou nemáme ani letáky. Tak jsme se domluvili s pořadateli té demonstrace a ještě jsme narychlo zajeli do kanclu, jenom pro malý stůl, pro nějaký placky a letáčky. A nakonec to skončilo tím, že jsme mohli mít i proslov tam na pódiu o tom vlastně, co se aktuálně dělo na Sumatře, protože tou dobou se tam ta protipytlácká hlídka, to Tygří komando, tak se kluci docela vlastně, když to tak řeknu, blejskli v očích těch místních, protože tam dokázali vyřešit 2 problémy, které se staly hned krátce po sobě. Jeden z nich byl, když jednomu farmáři tygr zabil krávu, tak se lidi báli chodit do plantáží a pracovat venku. Takže naši kluci to místo zajistili, dali tam fotopasti a toho tygra monitorovali, protože on se pravidelně každou noc vracel k té zabité krávě, aby se ji postupně jako kořist odnesl prostě na svý teritorium. Takže kluci ho monitorovali každou noc, jak si tu krávu postupně odnáší zpátky. Když už se tam tygr potom neobjevoval, tak farmáři vyplatili prostě kompenzaci a byl klid. Jindy tenhle problém většinou končí tím, že oni tam třeba v okolí těch svých
příbytku a plantáží třeba na Straží pasti a někdy se jim podaří to tygra třeba chytnout a dost prostě zabít a speněžit. Takže to byl pro nás velký úspěch. A o tom všem jsme měli právě možnost přednášet loni na Svobodáku. Stejně jako během téhle akce, během pochodu za pralesy, který jsme organizovali, a snažili jsme se lidem dát nějakým způsobem najevo, že by mohli taky občas zpomalit a rozhlídnout se kolem sebe a přemýšlet nad tím, co dennodenně podporujou, že to naše pohodlí není jako úplně všechno a že bychom nemuseli koukat jenom na to, jak se daří nám dobře, ale co tady necháváme prostě pro svoje děti a pro generace, které tady budou i po nás. Takže to jsou takový osvětový informační činnosti, které s Jančou už druhým rokem v České republice provozujeme. Dá se říct, že to všechno v rámci toho našeho projektu uvědomění, ale i protože mě po návratu ze Sumatry bylo nabídnuto přímo členství v organizaci Prales dětem, tak zastupujeme na nejrůznějších stáncích a přednášcích i tuhle neziskovku. To znamená, že máme možnost i přímo třeba získávat peníze na výkup pralesa, na chod proti pytláckých hlídek a podobně, což si myslím, že je v našem věku jako naprosto skvělá mimoškolní a zájmová činnost. Kromě různých přednášek jsme se snažili to, co děláme, třeba předat i v rámci nejrůznějších rozhovorů do časopisů a podobně. Měl jsem třeba štěstí, že na Sumatře s náma byl i vlastně režisér z České televize, který tam o tom točil dokument a doteď na něj máme kontakt, takže se pohybujeme i mezi lidmi, kteří nám dennodenně pomáhají to šířit mezi další a další lidi. Dalším takovým, od té doby, co jsem se vrátil ze Sumatry, tak dalším takovým asi nejsilnějším zážitkem byl konec roku 2018, kdy jsme se asi ve 40 lidech vydali do Polska, do Katovic, kde se konal klimatický summit, který se konal předtím naposledy v roce 2015 v Paříži. A v roce 2018 bylo vybráno město Katovice v Polsku pro konání tohoto summitu. Sešli se tam pohlaváři z celého světa, aby se domluvili na nějakém řešení té klimatické krize. A my jsme se rozhodli, že přímo před ty budovy, kde ti politici seděli a řešili ty smlouvy, takže tam přijedeme demonstrovat. A nejenom my, ale bylo tam asi 5000 lidí, což bylo super, ale oproti tomu tam bylo asi 10 000 policajtů, takže ta demonstrace byla zajímavá v tom, že my jsme přijeli tak nějak jako nabuzení s těma transparentama a se vším, s tím, že chceme dát najevo to, že nesouhlasíme s tím, co se děje a že by s tím ti politici konečně měli začít něco dělat, že všech těch podpisů, konferencí a dlouholetých výzkumů už bylo fakt dost a že by bylo třeba se zamyslet nad tím, nad nějakou kolektivní odpovědností a nad tím, že ta změna musí přijít u každého z nás a teprve potom to může fungovat. Na druhou stranu jsme měli tu smůlu, že polská policie to měla fakt zmáklý a z té demonstrace vlastně ve finále nebylo vůbec nic, všichni se tak nějak rozprchli a jsme tam zbyli vlastně my, lidi, kteří se motají kolem prales dětem, takový největší ekofašouni, kteří tam už potom asi ve 40 lidech demonstrovali proti těm hordám. A já mám upřímně z celé té akce nejradši tady tuhle fotku, protože když to lidem vysvětluju, tak je to takovej zajímavý kontrast, že jsme tady prostě my, kteří přijeli, protože chcou dát najevo to, že se jim nelíbí, v jakém světě žijeme a že si moc dobře uvědomujeme, že na zničené planetě se nedá žít. Potom za náma síla toho systému, která se nás snažila v rámci té demonstrace nějakým způsobem potlačit, protože musím říct, že není úplně příjemný, když tam člověk stojí na té ulici a rozhlídne se kolem a všude vidí
těžko oděný policajti se štítama, s helmama, s brokovnicema a zavodníma dělama. Přišlo mi to jako docela slušný sci-fi a úplně jsem nepochopil, co to mělo znamenat a docela mě to zklamalo. A úplně vzadu ti nedotknutelní, kteří jsou vlastně nad náma všema a o všem rozhodují a přitom nerozhodují vůbec o ničem. A taková nejaktuálnější a asi vlastně největší aktivita, které se v současnosti věnujeme, je monitorovací program Oko medvěda. Je to vlastně monitorovací a strážní program. Na Sumatře funguje už od roku 2016 Oko tygra a jedná se vlastně o to, že my nakupujeme fotopasti, který pak, co se týče Sumatry, ty pak putují na Sumatru a naše protipytlácká hlídka je umísťuje jednak u nás v rezervaci a taky přímo v Národním parku, vedle kterého ta rezervace leží. A díky tady těm fotopastem nám se vlastně daří dost hodně efektivním způsobem monitorovat jak ty ohrožené druhý zvířat, která tam žijí, tak i ty nelegální činnosti, které tam jsou. To znamená, na Sumatře už se nám několikrát podařilo zmonitorovat pytláky, dřevorubce a podobně. A já jsem si řekl, že jako člen pral s dětem bych v tady tomhle chtěl nějakým způsobem pokračovat, protože ty protipytlácké aktivity mě na Sumatře hodně zaujaly a já úplně nemusím jako pořád jezdit někde po nějakých přednáškách nebo něco, ale rád prostě trávím čas v přírodě. Tak jsem si řekl, že si vezmu na starost monitorovací program Oko medvěda, který se odehrává na Slovensku a spadá pod vlastně monitorovací a výchovně vzdělávací projekt Oko země, který zahrnuje všechny ty monitorovací programy, protože nám už se teďka díky spolupráci s kolegama třeba v Africe daří instalovat fotopasti i v Ugandě kvůli horským gorilám, nosorožcům a tak dále. Takže ze Sumatry se nám to krásně přesunuje třeba i do evropské přírody, do Afriky a rádi bychom třeba někdy i v Jižní Americe rozjeli monitorovací program Oko jaguára, ale to je ještě taková hudba budoucnosti. Takže co se týče Oko medvěda, tak tam se takovým hlavním cílem staly samozřejmě šelmy, tak jako v každém monitorovacím programu. A v našem hledáčku je teda hlavně medvěd hnědý, rys ostrovit, vlk obecný a kočka divoká. A velkou výhodou tady toho monitorovacího programu je, že když se nám tady ty šelmy podaří efektivně zmonitorovat a prokázat tam jejich výskyt pomocí záběru z těch fotopastí, ale třeba i skrz pobytové znaky, jako jsou stopy, trus a podobně, tak můžeme apelovat na Lesy Slovenské republiky jako nezisková organizace s tím, že žádáme o vytvoření chráněné krajinné oblasti na tady tom území. Jedná se o Kremnické vrchy, protože tam žádné chráněné území v současnou chvíli vlastně není. A to je vlastně špatně, protože, jak uvidíte později na těch fotografiích, tak nám se díky těm fotopastem daří zachytit opravdu nesmírně krásné záběry, třeba v různých nadmořských výškách. Fotopast, kterou jsme měli nejvýš, byla asi v 900 metrech nad mořem a odtamtud máme vlastně úplně ty nejlepší záběry, takže dá se říct, že se to vyplatí. Je s tím ale spousta práce. Ty fotopasti nevydrží zas tak dlouho, vydrží tam třeba 2 měsíce, v zimě třeba 1,5 měsíce. Takže ta údržba je docela složitá, někdy se rozhodnou baterky, že nebudou fungovat, takže po 2 měsících tam přijedete a zjistíte, že ta fotopas třeba 2 měsíce jen tak visela na stromě a není na ní ani záběr. Takže někdy je to docela zajímavý, ale dá se říct, že potom se to vyplatí, protože já můžu sám za sebe říct, že moc rád trávím čas v přírodě a vždycky si tam tak nějak urovnám myšlenky a dostávám tam i třeba spoustu nápadů na to, co bychom mohli dělat a je to pro mě mnohem víc inspirující, než prostě sedět doma a řešit tohle všechno třeba jenom prostě přes Facebook nebo prostě tímhle způsobem. Takže já osobně jsem se rozhodl jít touhle cestou. A co se týče našich výsledků,
tak takovýma největšíma perlama jsou medvědi, protože ty máme skoro na každé fotopasti. Zajímavý je, že my tam trávíme vždycky jednou za dva měsíce celý víkend a na toho medvěda ani nenarazíte, ale když přijdete k té fotopasti, tak zjistíte, že on tam třeba prošel hodinu po tom, co jste tam tu fotopast nainstalovali a od té doby je tam třeba 30 záběrů medvědů. Takže medvědy máme zmonitorované moc hezky, ale nejenom medvědy, i spoustu bíložravců, což je samozřejmě důležitý ukazatel pro to, aby se tam mohly nějaký šelmy vůbec vyskytovat. Prostě, co k tomu říct, je to pěkný. No? Snažíme se to dát i nějakým způsobem jakoby dohromady, vytvořit nějaký kompletní dokument se všema fotografiemi, záběrama, se všema datama, který potom předložíme Lesům Slovenské republiky, aby to bylo kompletní. Musím říct a asi si i trošku rejpnout, že v téhleté činnosti jsou naším největším nepřítelem myslivci, protože, co si budeme povídat, narážíme tam na spoustu posedů, na spoustu míst, kde myslivci zakrmují zvířata. Já se s filozofií myslivosti žádným způsobem nestotožňuju. Nemyslím si, že člověk by měl zasahovat do přírody a nemyslím si, že příroda jako by měla fungovat na tom principu, že se o ní člověk bude nějakým způsobem starat. Prostě věřím v to, že příroda se o sebe dokáže nejlíp postarat sama. A bohužel už se nám třeba jednou stalo, že nám fotopast i zmizela, protože jsme jí dali docela nezodpovědně blízko jedné lovecké chaty, kde se ti myslivci prostě pravidelně o víkendech pohybujou, takže jednu fotopast už nám s největší pravděpodobností i odcizili. A když potom vlastně někde prezentujeme tyhle ty výsledky, tak je důležitý to zmínit, tu problematiku té myslivosti, protože já v tomhle mám hodně zarytej postoj a myslivce fakt nemusím. A myslím si, že jít do lesa a rozmístit tam fotopasti a ty zvířata v úvozovkách lovit tímhle způsobem je mnohem lepší, než když si z toho lesa odnesete to zvíře prostě mrtvý. Takže pro mě osobně jsou tyhle ty záběry třeba i vlků mnohem cennější a krásnější trofej, než kdyby mi to zvíře doma prostě viselo na zdi. Tohle jsou vlastně naše nejaktuálnější výsledky. Vlky se nám tam podařilo zmonitorovat teprve mezi prosincem a únorem, takže tohle je docela velký úspěch. Na některých záběrech jsme třeba měli ty smečky třeba i pětičlenný, takže těch vlků se tam pravděpodobně vyskytuje jako několik těch smeček, takže tohle byl takovej první krok, nejdřív zjistit, jestli tam ty zvířata vůbec žijou a teďka se budeme snažit vybrat nebo celkově se zaměřit na tu krajinu tím způsobem, aby jsme třeba zjistili, kudma ty zvířata chodí pravidelně. Tady je to hůř vidět, ale tohle je třeba záběr rysa ostrovida z prosince roku 2018. Musím říct, že ten rys, vzhledem k tomu, že nejenom pro nás, ale třeba pro ostatní neziskovky a různý týmy a projekty je těžký tohle zvíře zmonitorovat, tak tohle je pro nás mnohem třeba i důležitějším výsledkem, než jsou třeba ti vlci, protože těch, jak prostě vidíme, se tam vyskytuje víc, ale rysy jsme doteď už od léta 2018 zmonitorovali jenom dva a když si to člověk, tohle je jeden z nich, a když si to člověk srovná třeba s daty z České republiky, kdy během asi 20 let se v České republice našlo přibližně 59 lebek rysa ostrovida, přičemž ti jedinci byli z největší pravděpodobností upytlačení, nebo to, že se v České republice snažila třeba Hnutí Duha
rysy monitorovat s prostřednictvím telemetrických obojků a tyhle obojky byly nacházeny u upytlačených těl těch zvířat, tak si myslím, že tohle je ten nejdůležitější výsledek, který by pak měl Lesy Slovenské republiky hodně zajímat. Jak jsem říkal, tak mezi těmi čtyřmi šelmami je i kočka divoká. Je docela těžký rozeznat od domestikované kočky a to je vlastně i to, co tady tuhle divokou šelmu v současné době ohrožuje nejvíc, kromě dopravní infrastruktury. To, že se prostě kříží s těmi domestikovanými a tak nějak už tady tato šelma svým způsobem zaniká. Takže tohle je taky zajímavý výsledek. My jsme o tom s Jančou psali i vlastně středoškolskou odbornou činnost o tady tom monitorovacím programu a snažili jsme se to tak nějak zhrnout. Ta práce zahrnovala i jakousi teoretickou část, kdy jsme si snažili o těch šelmách zjistit vlastně co nejvíc informací a potom je zajímavý, když to člověk vlastně studuje z těch záběrů, nejenom z toho, co čte na internetu. Třeba když pozorujeme různé reakce medvědů na ty fotopasti, když je vidí, že jeden medvěd se toho lekne, druhý to zkoumá a třeba nám tu fotopast úplně sundá ze stromu. Nebo když jeden vlk si to prostě chvíli prohlíží a jde dál, další se toho prostě lekne a uteče. Nebo to, že se údajně kočka divoká nevyskytuje vlastně v oblastech s trvalou pokrývkou sněhu, protože je pak pro ní těžší lovit ty menší hlodavce a podobně. My jsme kočku divokou měli vždycky na tom místě, kde bylo nejvíc sněhu, takže je zajímavé to porovnávat s tím, co si člověk o tom přečte na internetu a co vidí vlastně na těch záběrech. Z té naší základní části tady toho povídání je to z naší strany prozatím všechno. Nenapadlo mě, jak jinak líp tu prezentaci, tu sérii fotek zakončit líp, než prostě těmihle slovy, protože za tu dobu, co tohle dělám, tak jsem si svým způsobem potvrdil a prostě přišel na to, že je to na nás všech a že když si člověk bude říkat, že to nechá na těch politicích a na lidech, kteří o tomhle by měli rozhodovat, tak se vlastně vůbec nic nestane a někdy je lepší to vzít do svých rukou, protože když se člověk věnuje ochraně přírody aktivním způsobem, tak někdy z toho může být i docela v šoku a může z toho mít třeba i slušnou depku. Ale na druhou stranu, já jsem si přišel na to, že to je i o tom si to užít, protože člověk tu přírodu poznává a tak nějak poznává, co je vlastně úplně za vším. A mě osobně, a myslím si, že i Janču, zkrátka naplňuje dělat něco, co tady po nás zůstane a co může být pro další generace lidí tím nejdůležitějším, co tady na planetě Zemi máme. Takže děkuju za pozornost a teď bychom se asi přesunuli k vašim otázkám. Bych to tak viděl. Počkejte ještě chviličku, zvedněte ručičku. Výborně. Tak já bych, haló? Já bych měla dotaz k Indonésii. Vrátila bych se, vy jste nakousnul téma palmový olej. Přiznám se, že mě toto téma, já nevím, poměrně jako kdyby dost zajímá. A setkala jsem se ve vegan komunitě s názorem, že biopalmový olej je vlastně úplně v pohodě. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli s tím to máte nějaký jako kdyby vlastně zkušenosti, jestli je prostě rozdíl v palmovém oleji bio a nebio, prostě jestli je to na těch plantážích nebo na tom vůbec environmentu okolo nějak poznat, jestli jste se vůbec k tomu jako kdyby dostal. Děkuju. Myslím si, že tohle je hodně zajímavá otázka a
Můžu říct, že člověk by se neměl úplně nechat zmást vším, co vidí, a musím na jednu stranu uznat, že od těch firem je to docela zajímavý tah napsat před to bio, i když to ve skutečnosti ne vždycky, ale ve většině případů tak není, protože z toho, co jsem viděl v Indonésii, tak existují určité předpisy, podle kterých by ta plantáž na palmu olejovou měla být vlastně udělaná. To znamená, že když je třeba v okolí řeky, tak například by podél té řeky měla zůstat nějaká vegetace v určitém rozsahu a podobně. A jsou tam, je tam spousta dalších a dalších předpisů. A musím říct, že většina těch plantáží, co jsem viděl, a ono není zas tak těžký ty plantáže na Sumatře vidět, protože kolem toho vlastně jezdíte úplně všude, tak podle těch předpisů úplně nebyla. A ty firmy to rády dělají tak, co jsem zjistil vlastně přímo od místních, že když přijde nějaká kontrola, tak ta firma má postavených několik plantáží, které jsou podle předpisů, a na ty plantáže vodějí všechny ty kontroly a ten zbytek je prostě tak, aby to co nejvíc vynášelo. A už jenom to, že když teď pominu tu palmu olejovou jako takovou, ale to, když člověk vidí, jaký to má potom i vlastně takový v uvozovkách vedlejší účinky, že třeba v Indonésii jsou všechny silnice skoro nepoužitelné, protože tam pravidelně jezdí kamiony z těch plantáží a úplně vlastně s tím, když si dáte dohromady to, jaký je tam klima, jaká je tam prostě vlhkost a jak tam jezdí ty nákladňáky přeplněný prostě tou palmou olejovou, tak na to potom dost slušně dojíždí i ti lidi. Ničí se tam prostě ovzduší, protože tam jezdí víc a víc kamionů, přímo, někdy i přímo v těch plantážích, aby to nebylo úplně na očích, jsou postavené fabriky, kde se ten palmový olej zpracovává a my máme i spoustu záběrů z dronů, kdy je vidět, když se ty už nepoužitelné palmy vlastně kácí, tak tam potom nezůstane vůbec nic a ta vegetace už se tam prakticky nebo hodně těžce obnovuje. Takže biopalmový olej je prostě úplně normální palmový olej z mýho pohledu a já v tom nevidím vůbec žádný rozdíl, nejenom kvůli tomu, jakým způsobem jsou ty plantáže vystavěný, ale i kvůli tomu, jaký to má potom i efekt na ty lidi, co tam žijou a co všechno kvůli těm plantážím tam musí snášet. Já bych se tě rád zeptal, nejprve bych ti rád poděkoval za hrozně zajímavé povídání a chci se tě zeptat ohledně těch současných aktivit studentů, které se týkají klimatických změn. Určitě o tom víš, že se chystá ve spoustě měst teďka v České republice nějaký protest. Jestli bys mohl říct nějaký názor na tady tohoto, případně jestli se toho třeba sám účastníš, nějakou souvislost s tím, co jsi tady povídal předtím. Děkuji. Tady v Brně se studentská stávka za klima koná příští pátek, 15. března. S Jančou máme ovo v plánu tam jít a tu stávku podpořit, protože já nad tím docela dost často přemýšlím a když tak sedí člověk ve škole a třeba nad matikou, kterou já osobně fakt jako nesnáším a nenávidím, tak si říkám, na druhé straně planety se teď velmi pravděpodobně někde hodně masivně odlesňuje. Někde se teď z největší pravděpodobností konají černý trhy se zvířatama a masivně se obchoduje s exotickýma druhama zvířat. Asi z největší pravděpodobností teď někde tajou ledovce a asi úplně nedokážu odhadnout, kolik v tuhle chvíli lidstvo vypouští do ovzduší vlastně škodlivých emisí. A když nad tím člověk tak sedí v té škole, tak si řekne, nebo aspoň já si to vždycky tak sám pro sebe řeknu, jako proč se učit na budoucnost, která nás z největší pravděpodobností ani nečeká, nebo nás čeká v takové formě, na kterou nás v té škole nikdo nepřipraví. Škola nás připravuje docela slušně na trh práce,
na to, jak si vzít hypotéku a zadlužit se na celý život, jak žít co nejpohodlněji a jak chodit každý den z práce a do práce. Ale to mě osobně prostě nestačí a myslím si, že tyhle studentské stávky a jakýkoliv studentské aktivity, které se týkají boje proti klimatickým změnám, tak jsou z mé strany a určitě ze strany mnoha dalších lidí vítaný, protože i když to vlastně přímo nezmění vůbec nic, tak je to docela fajn začátek. Ty lidi prostě vyburcovat k tomu, aby si uvědomili, že je něco špatně. A v dnešní době z vlastní zkušenosti můžeme říct, že je docela těžký lidi vytáhnout někam třeba na přednášku nebo do ulic na nějakou demonstraci, protože lidi jsou prostě líní a radši si to přečtou někde na Facebooku potom zpětně. Takže jakákoliv takováhle přímá akce, demonstrace nebo cokoliv jiného je podle mě hodně zajímavý způsob, jak dát z naší strany, ze strany mladých lidí, dospělým najevo, že nám to jedno není a že i oni by se nad tím mohli konečně zamyslet. Takže já to vnímám pozitivně. Tak já rovněž děkuji za podnětnou přednášku a zajímalo by mě, jaký je váš názor, případně jestli jste se někdy setkal s nějakou formou ekoterorismu. Ekoterorista je označení, které je mi hodně, hodně blízký, protože mě tak spousta lidí označuje a já vůbec nechápu proč. Protože si ještě nepřipadám, že by byl v takové fázi, kdyby mě někdo mohl označit za ekoteroristu, byť nemůžu říct, že se to někdy nestane, ale setkal jsem se s tím první, co mě tak teďka napadlo. Když jsme byli na Sumatře, tak se k nám dostalo od jedné z dobrovolnic takový, neřeknu to asi úplně přesně, ale přivezla tam sebou vlastně DVDčko, na kterým byly záznamy z průmyslových kamer z Německa. A když nám to pustila jeden večer, když jsme byli vlastně na Tygřím domě, což je vlastně oficiální kancelář té naší sesterské neziskovky, tak jsme si to pustili a tam asi ve dvou hodinách byly záběry z průmyslových kamer z nějakého střediska, kde se testovalo na zvířatech. A nějací němečtí aktivisti to ukradli, to CDčko, jako záznam z těch kamer a nakopírovali to a poslali to dál prostě. A ona to přivezla a pustila nám to a my jsme se na to dívali. A krom toho, že si teda člověk uvědomí, jaký je testování na zvířatech svinstvo, tak jsem si řekl, když jsem si tak představil ty lidi, jak se vloupají do nějaké fabriky a ukradnou tam záznam z průmyslových kamer, nedej bože, část té fabriky třeba vyhodit do vzduchu, tak si myslím, že to se dá považovat za docela slušný ekoterorismus. A i když je to takový docela, řekl bych, už silnější jako označení, tak na jednu stranu mě osobně to prostě připadá úplně v pohodě. Protože když jsem se třeba jednou bavil s kamarádkou o tom, co dělají Limity jsme my, třeba klimakempy a tohle, tak to je úplně super věc. A na jednu stranu, když jsme se o tom tak bavili, tak jsme si řekli, ono, jako kdyby se něco mělo změnit, tak by ty rypadla prostě musely vylítávat do vzduchu prostě. Nebo když jsme byli v těch Katovicích, tak si člověk řekl, to bychom se tady prostě těmi policajtami museli nechat umlátit do krve, aby si toho svět všiml. Takže tohle mi připadá už jako takový ekoterorismus, když proto člověk fakt žije a je schopný proto obětovat krk. A myslím si, že takových lidí je docela málo, ale naopak i v minulosti se z takových lidí staly v rámci ochrany přírody ikony, který se jako třeba Richard Leakey v Africe nebo Diane Fossayová, staly obrovský vzory. Já
Já bych se chtěla zeptat, jestli víš, jestli tady v Brně nějaký spolek, který řeší problematiku odpadů, skládek, spaloven, plýtvání, třeba učí lidi, jak právě neplýtvat, jak líp nakupovat, zpracovávat potraviny, aby právě nebylo to plýtvání a ty skládky hlavně. Je takhle. No, jediný, co mě teď napadlo, Janču napadlo, co se týče toho plýtvání a podobně, tak mě napadl třeba koncept free food třeba, to není úplně co se týče odpadu, ale zase to, co se týče jídla. Neznám úplně, nebo si teď minimálně nevybavím, žádný takový spolek z Brna, který by se tímhle zabýval. My se, co se týče odpadů, tak se tím samozřejmě zabýváme, spíš na už takové té úrovni, co se týče třeba znečištění oceánů a podobně, ale to začíná zase u tady tohodle, že jo? Žádný takový spolek mě nenapadá, ale co se týče nás, tak my se, co se týče toho našeho projektu Blue Life, snažíme vždycky podpořit i ty naše osvětové činnosti i tím, že si u nás na stáncích můžou lidi koupit třeba látkový pytlíky na potraviny a podobně. Snažíme se to, i když o tom děláme někde přednášku, tak to prostě zmínit, jak se to těch lidí jako konkrétně týče, že i když se to nemusí zdát, tak ty igelitový pytlíky, co tady lidi dennodenně v supermarketech konzumují, je obrovská kvanta a je to hodně velký problém, co se týče potom skládek, ale i když se to potom vyváží někam do oceánu. A v souvislosti s tím mě teďka napadla taková věc. Já jsem si ze Sumatry, kromě spousty fotek a videí, dovezl takovou věc, říkám tomu plastítko. A je to vlastně PET lahev, kterou jsme vytáhli z vody a nabrali jsme do ní vodu, ve které jsme vlastně umývali odpadky, které jsme pak přivezli sem do České republiky. Protože jsme sebou přivezli dva pytle odpadků, které jsme pozbírali na plážích, aby si to lidi prohlídli. A když někde takhle jezdíme, vyloženě se zaměřením na projekt Blue Life, na nějakou přednášku, tak já to vždycky vozím sebou, nebo když někde o tom vykládám, a vždycky to nechám tak kolovat, tu flašku, ať si lidi prohlídnou, jak dneska vypadají oceány. A v čem ty želvy a všechny ostatní tvorové prostě musí žít. Takže tak. Já bych se chtěl zeptat, proč ty, respektive proč ty společnosti, se kterými spolupracuješ, a Sumatra? To je první část otázky. A druhá otázka, kolik jsi v uvozovkách zblbnul kolem sebe lidí, nebo jak se ti podařilo trošičku do těch mladých vtěsnat to, tenhle ten problém? Jak to vidíš od té doby, co jsi začal? Já bych začal asi tou druhou částí, protože tu první si pak nechám ještě vysvětlit, ale musím říct, že kdybych si měl vybrat jednoho člověka, kterýho jsem fakt jako pěkně zblbnul, tak je Janča, kterou si myslím, že se mi podařilo zblbnout fakt pěkně, protože se do toho pustila se mnou a je proto zapálená. Takže Janča je toho takový živoucí důkaz, tak jako já jsem živoucí důkaz toho, že mi prostě NEPS a lektoři, kteří mě tehdy na tady témata vzdělávali, změnili život. Ale většinou to pozoruju třeba i na svých spolužácích, i když to nejsou třeba nějaké velké změny, tak na nich třeba pozoruju, že třeba na spoustě z nich, že už taky přestali používat třeba ty igelitové pytlíky, když mě dennodenně vidějí, jak si nosím jídlo v těch látkových, tak se mě třeba i ptali, jestli jim nějaké takové můžu sehnat nebo něco. A i když do toho nejsou tak nějak jako zapálení, tak pochopili, si myslím já, že to začíná u takových těch malých denodenních prostě změn, kterých bychom si jinak ani nevšimli a že jim to ani nečiní takový problém. To znamená, že i když oni do toho třeba nejsou zapálení a nejsou třeba ochotní se takovýchhle aktivit jako my účastnit a někde o tom přednášet a přímo to podporovat, tak jsou ochotní ty velký problémy nepodporovat tím, jak denodenně fungujou.
To jsou takový příjemné změny, které na třeba svých spolužácích a kamarádech pozoruju. A co se týče třeba dospělých, tak někdy to taky člověk pozoruje, že i když do toho třeba moje rodiče, tak ti byli ze začátku strašně uzavření v tady tomhle a moc jakoby nechápali, proč se tady tomuhle věnuju a jaký to má vlastně smysl a proč by se měli v něčem omezovat. Ale když mě potom vidějí, jak já funguju jinak než oni, tak je vidět, že je to někdy minimálně přivede k tomu se nad tím zamyslet a že se třeba zeptají, proč to tak děláš a proč to tak je a proč si ten igelitový sáček prostě nevemeš a proč prostě jako to maso nemůžeš jako sníst. Tak jsou to takový, to je vlastně hlavní vlastně koncept toho mládežnického projektu, to, že člověk nemusí vymýšlet žádný speciální činnosti, stačí jít prostě dennodenně jako úplně v pohodě příkladem a dělat to úplně jinak. A ty lidi, kteří jsou k tomu otevření, tak si toho všimnou a taky se změní. A ti lidi, kteří prostě k tomu otevření nejsou, tak těm se zase otvírají oči trochu jiným způsobem. A tu první část otázky... Já se zeptám trošičku jinak teda na tu první otázku, protože samozřejmě s těma lidma nebo společnostma, který tam na té Sumatře tyhle věci dělají, tak naskočil do rozjetýho vlaku, proč oni začali vlastně tam, nezačali někde jinde, takhle. To je příběh na dlouhý povídání, ale kdybych to měl shrnout, tak vlastně Milan Jeglík, předseda Prale s dětem, pracoval nejdřív tady v Brně na kriminálce a věnoval se potápění. A potom vlastně od policie odešel a začal se věnovat jenom tomu potápění. Udělal si prostě papíry na potopického instruktora a začal se tím živit. Nejdřív tady v rámci Evropy a potom přes svoje známí se dostal do Indonésie na nejdřív komerční potápění. A potom, když vlastně kvůli tomu potápění cestovali po Indonésii, tak navštívili prostě pralesy. Tou dobou už tam plantáže byly, takže navštívili i spoustu plantáží. A on se tou dobou rozhodl, že by chtěl trošku to potápění směřovat jiným směrem, protože nejdřív se ho to dotklo v tom potápění, když třeba viděl, že lidi u toho potápění třeba ničejí korály, tak mu už tohle přišlo takový proti srsti, takže se rozhodl, že dali dohromady peníze na loď, rozjeli potápění na lodi, kdy lidi prostě jezdili na tu loď na nějakou dobu a dělali si tam kurzy na potápění a ty peníze z toho částečně šly místním lidem na podporu tady těch činností. A potom společně později, potom už v roce 2009 s Ali Ruslim, s Indonézanem, který mu dělal průvodce po Národním parku v severní Sumatře, tak se rozhodli, že by chtěli rozjet projekt na vykupování toho pralesa. Tou dobou oni dva společně se svou rodinou a se známýma dali peníze na výkup 4 hektarů. Vznikla nezisková organizace v Indonésii, která se jmenuje Yayasan Hutan Untuk Anak, v překladu Prale s dětem. A potom tady v Česku vznikla neziskovka Prale s dětem s tím, že se rozjel projekt Green Life, to vykupování toho pralesa. Takže v Indonésii to vzniklo proto, že tam prostě tou dobou na to narazili a myslím si, že kdyby na to tou dobou narazili třeba v Africe, tak prostě Green Life vznikne v Africe. Takže to bylo ryze kvůli tady tomu. A to je asi všechno. Tak já taky děkuju za přednášku a já jsem si chtěla zeptat na takovou osobnější otázku, jak vlastně si říkal o těch divokých zvířatech, že jsi vlastně s nima, jako by s tím medvědem nikdy nepotkal osobně. Tak jestli jsi jako přemýšlel nad tím, jak by se zachoval, kdyby jsi třeba s ním viděl tváří v tvář, jestli přemýšlel nikdy. Já musím říct, že
Já jsem tak nějak ze Sumatry svým způsobem naočkovaný, že nad tímhle úplně nepřemýšlím, protože když jde člověk prostě tím pralesem a permanentně přemýšlí nad tím, co se kde kolem šustne, tak to není úplně příjemný. Takže tam jsem se tak nějak odnaučil na to myslet. Já spíš většinou přemýšlím nad tím, jak se budu chovat, když potkám nějakého myslivce třeba, jo, nebo někoho. To je prostě, upřímně nad tímhle přemýšlím v tom lese dost častěji, než nad tím, jestli potkám medvěda někde. Já prostě věřím tomu, že už když v tom momentě, kdy my autem přijedeme k tomu lesu a pak jdeme pěšky dál, tak já jsem prostě přesvědčený o tom, že už v tu chvíli ta zvířata o nás moc dobře vědí a že prostě není v jejich zájmu nás nějakým způsobem potkávat a někde žrát a trhat na kusy. Takže upřímně nad tím nepřemýšlím. Tak ještě děkuju. A ještě jsem se chtěla zeptat, jestli víte jakoby něco o problémech, co týče vlastně avokádových plantáží a banánovníků, protože teďka se o tom tak diskutuje. Tak... Co se týče banánovníků, tak na Sumatře jsme plantáže na banánovníky viděli a taky to prostě není nic moc pěkného. Co se týče toho avokádovníku, tak to jsem něco málo postřehl, ale úplně nějak jako do detailů jsem se tomu nevěnoval, ale jako dá se říct, že i když prostě o té problematice toho avokádovníku nic nevím, tak upřímně si myslím, že ať už je to jakákoliv plantáž, prostě eukalyptus, palma olejová, týk, kaučuk, banánovník, je to úplně jedno. Prostě když kvůli tomu ve jménu toho vymizí ta příroda a člověk to začne pěstovat ve velkým, tak je to prostě problém, protože je nás tady už skoro 8 miliard, takže obecně se podle mě dá říct, že cokoliv lidstvo začne pěstovat ve velkým, tak je prostě průser. Tak a já jsem se chtěl zeptat ještě na poslední otázku dnešní přednášky. Vlastně jsme se tady bavili o té myslivosti. A já jsem se chtěl zeptat, jestli třeba v rámci českého lesa, protože prales to je asi trošku jiný příběh než tady náš les, tak jestli existuje nějaká koncepce, nebo jestli jste přemýšleli, nebo jestli existuje nějaký odkaz, nebo někdo, kdo se zabývá trošku tím, jako jestli vůbec ten život tady v českém lese bez té myslivosti jako je možný, řekněme, jako kdyby tam vůbec ti myslivci nebyli, jestli by to šlo nějak zoperovat, aby třeba děti mohly jít do lesa a být tam v pohodě a tak. Tohle jsou takový častý argumenty, že když jsou v lese šelmy, tak si tam nemůžou hrát děti a podobně. Ale je pravda, že v České republice je těch původních lesů vlastně strašně málo. Jakoby lesů, kde by ten potravní řetězec mohl být fakt uzavřený, kde by ti predátoři mohli žít. Na Slovensku je to sice o pár kilometrů dále to něco úplně jiného, ale je pravda, že tady v České republice je to jinak. Tady máme spoustu hospodářských lesů, kde je potřeba, podle mě, když už to jsou lesy, ze kterých máme těžit nějakým způsobem, tak by o to měl člověk svým způsobem nějak jako pečovat, ale to není práce myslivců, to je prostě práce lesníků. A myslím si, že i ty naše lesy by se bez těch myslivců prostě obešly, protože... Třeba nedávno, jestli jste to sledovali, před pár měsícama, tak se řešil problém toho, že se na Zlínsku toulal medvěd. A my jsme se jako neziskovka snažili napsat otevřený dopis tomu panu hejtmanovi Zlínského kraje, aby si rozmyslel svoje rozhodnutí o tom, že se ten medvěd nechá prostě najít, uspat a převést, prodat ho do zoo do Belgie. Takže svým způsobem my... Tohle připadá jako, že spousta lidí tady ty šelmy ani nechce, ale myslím si, že kdyby tady ty podmínky pro to nebyly, aby ty šelmy tady mohly žít, tak by se k nám sem ze Slovenska nevraceli. Ale oni se vrací třeba přes Beskydy. Jo? Takže si myslím, že i naše lesy by se obešly bez té myslivosti, stejně tak jako třeba na Slovensku. A i přesto, že spousta lidí může argumentovat tím, že myslivost má nějakou svou tradici a podobně, tak já v tom vidím trošku jiný věci než tradice. A mám jenom ještě poslední doplňující věc. Jakoby je nějaká možnost, jako je nějaká věc, o kterou se dá opřít, jako já nevím, třeba nějaký průzkum, nebo jestli se tím někdo zabývá, na koho by se dalo obrátit, když třeba člověk by chtěl jako v tom něco udělat a podobně?
Tohle jsem přednedávnem kvůli tomu o komedvěda se snažil se nějakým způsobem nastudovat víc. O velký šelmy se v České republice zajímá třeba Hnutí Duha a podobné neziskovky, jenomže co se týče mých zkušeností s tím, jestli tady existují nějaké výzkumy a podobně, tak vždycky tyhle výzkumy provádí právě myslivci. Výzkumy, které jsou pak někde uveřejněné a o které se pak opírají třeba média a podobně. Že myslivci monitorují s fotopastmi, myslivci uvádí počty zvěře a podobně. A i často třeba v těch neziskovkách se takový lidi najdou, kteří mají prostě vazby na ty myslivce. Takže já osobně tady v České republice neznám žádný zdroj, co se týče třeba studií a nějakých výsledků, o kterých bych se já osobně chtěl a mohl opřít. Já nevím, jestli můžu, tak ty studie dělá hodně Hnutí Duha. Třeba Miroslav Kuta má hodně široké výzkumy, tady tam mohla, což je největší odborník v Česku na mladěžící šelmy. Takže tam bych se určitě podívala. Já bych tomu jenom doplnil, že pana Kutala znám a jestli mám být upřímný, tak pan Kutal i s celou Hnutí Duha je mi docela proti srsti, protože když jsme řešili toho medvěda na tom Zlínsku, tak jsme oslovili snad všechny neziskové organizace v České republice, které se zabývají ochranou přírody, aby se k nám připojili k tomu otevřenému dopisu a aby dali najevo, že tohle řešení je prostě špatně. A dostal jsem odpověď třeba z Kolektivu pro zvířata, kladnou odpověď k tomu otevřenému dopisu, které se k nám přidali. A z Hnutí Duha jsem dostal odpověď, že se nepřipojí. A naopak Hnutí Duha potom i vyšla s tím, že by si rádi vzali na starost najítí a odstřelení toho medvěda. Takže jejich jaksi prostě praktiky a postupy nesouhlasím s nima, takže tak. Jo, ale většině jako případy se chovají úplně jinak, jo? Tohle byla hodně specifická situace. Co se týče, když pominu toho medvěda, tak co se týče třeba konceptu těch vlčích a rysích hlídek, tak určitě je to něco, o co se dá opřít a z čeho se dá čerpat a inspirovat, ale zase si myslím, že se to dá dělat i docela jinak a že se to dá hlavně financovat jinak. Takže tak. Takže já bych moc poděkovala Honzovi s Jančou za velmi zajímavou přednášku. Pro nějaké individuální dotazy tady budou ještě chvíli s vámi a odpovídat vám, nebo mají pak stánek taky v sále mezi dalšími neziskovkami, kdybyste se jich chtěli ještě na něco zeptat. A teď si dáme zase menší přestávku, když si můžete občerstvit nebo si prohlédnout různé stánky. A pokračovat budeme o 17:30.